Strana 46, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte. Co pak máme řešit? Jsou dána čísla 39 781 a 9. Vypočítejte, jaký je jejich součet, součin, rozdíl, podíl. Aha, takže máme tady tato dvě čísla a máme vypočítat jejich součet, součin, rozdíl, podíl. Víme, co máme dělat s čísly, když chceme součet? Ano, správně, tak je sčítáme, takže tři, 39 781 plus 9. Víme, co máme dělat, když chceme získat součin jako výsledek? Ano, budeme násobit, takže 39 781 krát 9. Rozdíl, jaká matematická operace... Má za výsledek rozdíl odčítání. Takže počítáte 39 781 na minus 9 a podíl. No už nám zbývá jenom dělení, že jo? Tak 39 781 děleno 9. Já to nechám na vás, takže si přerušte video. Vypočítejte součet, součin rozdíl podíl, jestli jste ve třídě, tak si to můžete i rozdělit. Jestli jste doma, tak to musíte halt vypočítat sami. Tak se do toho dejte. Máte? Bezva. Takže se podíváme na řešení. Součet 39 790, součin 358 029, rozdíl 39 772 a podíl 4420, zbytek 1. Fajn, tak to byla úloha A. Podíváme se na úlohu B. Vypočítejte, o kolik je větší... Podíl čísel 4851 a 9 než podíl čísel 378 a 7. Tak, podíl. To jsme si zopakovali v předešlém cvičení, takže dokážete vypočítat podíly. No a když chcete, o kolik jsou větší, tak co s nimi potom uděláte, s těmi podíly, abyste je porovnali? Mhm. Takže vzájemně je odečtete samozřejmě větší od menšího. Tak se do toho puste. Na chvíli přerušte video. A nyní máte vypočítáno, tak se podíváme. Jeden podíl těch prvních dvou čísel je 539, druhý podíl a dělili jste, je 54. No a chcete vědět, o kolik je větší tenhle, ten, takže jste to odečetli. Tak a rozdíl mezi nimi bylo 485. Fajn. Tak to bylo takové procvičovací cvičení na závěr této stránky.